Upír či vampír je legendární bytost živící se životní silou, zpravidla krví živých. V evropském folklóru se jedná o nemrtvé, kteří často navštěvují své příbuzné a milované a způsobují potíže či smrt v místech, která obývali za svého života. Představa upíra vychází především z lidové víry Balkánu a východní Evropy. Upírem se stane člověk, který za svého života například škodil druhým, nebo když se sám vyprovodil ze světa živých. Nebo když byl upírstvím nakažen od jiného upíra, či stačilo jen, když to byla osoba vylučující se od společnosti lidí. Jako obrana proti upírům existovalo velké množství metod. Některé z nich jsou archeologicky doložitelné. Většina z nich měla mrtvému fyzicky zabránit, aby opouštěl hrob. Zde jsou některé z nich uvedeny jako příklad. Mrtvý byl probodnut kůlem, zpravidla do levé části hrudníku. Tělo mrtvého bylo dodatečně vyhrabáno a spáleno. Mrtvý byl obrácen na břicho nebo ležel ve skrčené poloze. Mrtvému byla zacpána ústa, například kameny, železem nebo hlínou. Tělo mrtvého bylo násilně porušeno, byla mu useknutá hlava a podobně. Useknutá hlava mrtvého byla uložena do zvláštního hrobu. Mrtvému byly svázány ruce. Také nebylo vzácné, že se více těchto věcí nakombinovalo. Někdy je ovšem obtížné od sebe odlišit protivampirická opatření a například zvlášť krutý způsob popravy nebo posmrtného trestu. Upíři v Čechách. Jedním z prvních upírů v našich dějinách byl jistý pastýř jménem Myslata. Zmiňuje se o něm takzvaná Neplachova kronika, kterou sepsal středověký vzdělanec a církevní hodnostář působící u dvora Karla IV. Ten zaznamenal, že v roce 1336 zemřel ve vsi Blov u Kadaně pastýř Myslata, který v noci vstával z hrobu, obcházel okolní vesnice a vraždil lidi, v lepším případě pouze strašil. Proto byl vykopán z hrobu, proboden a spálen, přičemž prý strašně řval. Neplach zaznamenal ještě jeden případ z roku 1344. V obci Levín zemřela žena, která po pohřbu vstala z hrobu, zardousila mnoho lidí a nad každým údajně tančila. Bohabojní občané se jí zbavili, stejně jako pastýře Myslaty. Probodli ji a spálili. Potom už byl klid. Neplachova svědectví jsou důkazem toho, že už ve 14. století existovala protivampiristická opatření a možná i toho, že lidová fantazie už tehdy pracovala na plné obrátky. Jedinečný nález byl objeven na území obce Čelákovice. V roce 1966 tu totiž bylo objeveno 11 hrobů s ostatky 14 osob, které zemřely zřejmě někdy okolo přelomu 10. a 11. století. Čelákovické pohřebiště se stalo evropskou raritou zejména proto, že u většiny pohřbených těl byla zjevně provedena protiupírská opatření. Někteří neboštíci byli zatíženi velkými kameny, ruce měly spoutané za zády a navíc minimálně čtyřem z nich někdo posmrtně oddělil hlavu nebo končetiny. V jednom případě byl zjištěn i dřevěný kůl vražený do země u levé paže. Kdo byl historicky nejslavnější upír? Jako předloha pro literárního Drákulu posloužil britskému spisovateli Bramu Stokerovi valašský kníže Vlad III. Cepeš. Jeho knížectví je dnes součástí Rumunska. V první polovině 15. století, kdy se Vlad III. Narodil, však bylo samostatné. Přízvisko Cepeš, které znamená narážeč nebo napichovač, získal díky svému oblíbenému způsobu poprav nepřátel, což bylo napichování na kůl a také kvůli své krutosti. Drákula od spisovatele Brema Stokera se dočkal i filmového zpracování jménem Upír Nosferatu v roce 1922. Věříte na upíry? Klidně se podělte o svůj názor či zážitky v komentářích, rád si je přečtu. Děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště.